Takže, my jsme se tady s Gabčou Ahoj. Rozhodli udělat takový story time a tohleto video je úplně extrémně náhodné, protože my jsme se s Gabčou reálně ještě minulý týden neznali. Ale narazili jsme na sebe takovou náhodou, že já jsem vlastně na svůj Instagram přidala něco jako jestli někdo zná jednoho určitého kluka. A tím určitým klukem myslím Kanafáska z jednoho z mých story timeů, protože zase dělá takové jako, jak bych to řekla, takové nemilé věci dělá. A já jsem na to chtěla lidi upozornit a z ničeho nic se mi ozvala Gabča. A co jsi řekl? No s tím, že ho vlastně znám, že se známe už jako asi rok a že jsme si psali, že jsme se jako viděli a takovýhle věci. A Dede se mě zeptala, kolik mi řekla, že mu je, a říkám, no asi 24, co si pamatuju. A na to mi Dede řekla, že mu je 30 a ještě jsem se rozhodila, že má dítě. Reálně ti lidi budou podle mě úplně že zmatení, protože jako od toho minulého storytimu se toho hodně událo, protože já jsem ten storytime točila myslím si na konci minulého roku. A to jsem ani nevěděla, že nějak jako čeká dítě a tak nějak si to dítě jako potom udělal. S tím, že si ho udělal v době, kdy se mnou chodil. Takže teď má dítě a v podstatě jakoby dál se vydá s holkama tak. No, takže to jsem vlastně Gabči řekla. No, na co mě Dani upozornila, že není jediný, co takhle už je o svým věku. A tak ji říkám, jo, že se teďka vídám se tím klukem a že jako doufám, že on je jiný a že není takový. No a na to jsem se Gabči zeptala, že jako, jak se ten týpek jmenuje, jakože jestli ho náhodou neznám. Budeme mu říkat teda ptakopesk a tak jsem tady samozřejmě o něm řekla. A zase přišla otázka, kolik mu je, kolik ti říkal, že mu je? Jo, no, 25. Samozřejmě, že mu je 30 a ne 25. A hlavu o dalších věcech. A nejdivější na tom je, že jsme se s Gabčou o něm začali tak nějak jakože povídat. A zjistili jsme, že s ním máme takovou jako docela stejnou zkušenost, bych řekla. Ano. Že, abych to uvedla na pravou míru, já tady tohohle ptákopeska znám asi rok a půl. Něco takového. Asi bych řekla, jak jsem s ním jako začala já. Řekneš, jak jsi s ním začala ty. Já bych do dnešní doby, kdybych se nespojila s Gabčou a neřekli jsme z tohle všechno, bych o něm mluvila jako moji největší lásce mého života. O tom nejúžasnějším člověku, kterého jsem jako kdy potkala. A to je na to ironické, že bychom si kolučili vždycky nějaké video. A ona se mě vždycky zeptala v tom videu, jakože jestli jsem chodila s nějakým jako... On je z Ghany. Takže s nějakým Ghaňanem. A já jsem vždycky zmínila tady toho ptakopiska, mluvila jsem o něm jako o nejlepším člověku, kterého jsem kdy potkala, že je hrozně hodný, šmený, jako ostatní, prostě toto všecko. No a pak vlastně jsem zjistila jako s Gabčou, že v podstatě to celé byla jenom jako iluze. Jo, že on to tak nějak jako hraje na všechny. A o tom se tu dneska chceme bavit, protože já nevím, jestli to říkala, ale já jsem se s ním seznámila tak, že jsem jednou prostě jela autobusem. A on nastoupil do toho autobusu, to bylo prostě nevím, rok a půl zpátky. Já prostě jedu, jsem na telefonu něco a teďka prostě tak ho jako spatřím, víš co? A prostě všechno je takový hodně zajímavý, protože já v té době jsem jako víc co viděla jako Černocha možná tak jako v televizi, chápeš? A teď jsem slyšela, on ještě tak jako zajímavě mluví, víš co? Já si říkám, ty vole, on je hrozně cool, víš co? Prostě úplně jak Američan z filmu. No a byla jsem si ho taková úplně jakože hotová, prostě úplně si říkám, ježišmarja, víš co. Úplně jsem si říkala, že je jako hrozně zajímavý, jenomže potom já už jsem z autobusu musela vystupovat. Jdu normálně, že jako po té zastávce a teďka normálně se sebou slyším hello, hello, a já že co? Teď se ze sebe jako otočím a tam je jako ten ptakopisk. A teďka jakože I'm sorry if I'm bothering you, I just like needed to stop you because I think that you're really pretty. A já opět, že jako ty vole, prostě víš, co to jako se děje ve filmech tohleto, to prostě tě jako nezastaví týpek jen tak na ulici, nebo jako jo, nějaký týpek to asi udělá, ale prostě jakoby chce to hodně odhodlanosti, prostě hodně jakoby té odvahy, chápeš? No on si v podstatě jakoby ode mě vyptal číslo, že se mu jako hrozně líbím a že prostě jestli bysme něco. Tak, jsem si s ním psala, já nevím, prostě začali jsme si hnedka jako psát a on že ať hádám, kolik mu je. No vole, typical, že jo, prostě proč by ti řekli svůj věk, když můžeš hádat, že jo, a ty řekneš 24 a oni jo, 24 a my jsme prostě volají jim 47, jako víš co prostě, no, takže týpek jakože ať hádám jeho věk, a já jsem jako nevěděla prostě, víš co, protože oni vypadají hrozně mladí, a i Kanafásek, o kterém jsme se bavili, reálně vypadá jako ten člověk, co by si ještě věk přidával, jo, že prostě bys neřekla, že mu vole ani 25, ani 20, vole 8, ani 30, reálně vypadá na 19, no takže jsem si říkala, já nevím, může být třeba jsi 20. Jedna. On ne, že je mu 24. Mně se doby bylo 15. Jo. Celkem velký jako věkový rozdíl, ale tak jako, že
nevím, asi mi to nějak extra prostě nevadí, protože třeba předtím jsem se viděla jako s nějakým typkem, kterému bylo 21, prostě tak to už nic taky rozdíl. No a začali jsme se nějak jako prostě psát a šli jsme jednou ven. A já jsem prostě, víš co, já jsem ještě byla taková, já nechci říct, že nevinná, protože taková jako debilní, ale prostě víš co, bylo mi 15, nebyla jsem prostě na rande s nějakýma moc týpkama, už definitivně ne, prostě s cizincema, chápeš? Takže prostě pro mě to bylo takové úplně jako, ježišmarja, já prostě víš co, a teďka ta konverzace třeba, kterou jsme měli, byla taková hrozně prostě, že on je podle mě ten člověk, co se o tebe jako hodně zajímá, víš, že prostě tě vyptává a prostě chce vědět o tobě, takže se mě prostě vyptával, jakože jak slavíme, vole, v Česku Vánoce, jak kdyby tady už 5 let nebyl, jak kdyby nechodil s nějakýma Češkama, víš co? Tak se mě vyptával, jaký je školní systém v Česku a takové jako věci, jakože se zajímá o mou zemi, chápíš, jak já jsem se ptala na jeho zemi a toto všechno. A ta konference byla fakt jako super. A potom jsme se vlastně domluvili, že se uvidíme jakoby po druhé a z ničeho nic mě prostě začal úplně extrémně ignorovat. Úplně jako extrémně out of nowhere, prostě mě začalo úplně ghostovat. A já jsem mu jako třeba psala jako, že jestli to platí, se uvidíme, nic, žádná odpověď. Psala jsem mu znovu jako uvidíme se, nic, žádná odpověď. Takže jsem se oba tak jako, že zmatená, jako že hej, prostě minule jsme se viděli, ty jsi jako za mnou doběhl volen na zastávku, abys prostě si vyptal moje číslo a teď mě prostě ghostuješ, nebo jako, že co to má být. No a nakonec jsem jako napsal, že ho bolí hlava. A že se neuvidíme ten den. Že dneska bych možná byla taková, jakože nespěchala bych tolik na to, jakože řekl mi, že ho bolí hlava, tak bych řekla, OK, tak se ozvi příště. Ale já jsem mu prostě řekla, hele, já toho nemám zapotřebí, prostě nejsi musíš mít, že tě bolí hlava, bolí nazdar. No a teďka on mi napsal úplně, že ať se nezlobím, že nevěděl, jak mi to má říct, ale že jsem jakoby ještě minor, jakože nezletila, a ještě, že je mi 15 a že by to nefungovalo, že můžeme být kamarádi. Já, že ty jsi to jako nevěděl, když jsem jako, vole, šla na to rande s tebou, nebo já jsem ti to napsala hnedka, jak jsi mě potkal. To není, že já bych nějak zatajovala svůj věk, vole, a potom by zjistil, že je mi 15. Já jsem ti hnedka řekla, že je mi 15 a ty prostě, jo, jo, vole, v pohodě, všechno jako to. Teďka, když se na to zpětně dívám, přijde mi docela divný, že mu bylo jako 24 a vydal se s 15 letou holkou. Nebo takhle, já si nemyslím, že je úplně OK soudit někoho jako prostě podle věku. A když mi bylo 15, tak jsem si taky myslela, že prostě jo, to je hrozně v pohodě, jakože toto. Ale teď, když ho vidím s tím dvouletým odstupem a vidím, jakože není ten problém podle mě, není to, že mi bylo 15, ale to, že já jsem fakt byla naivní. Jo, že zatím je jako 17, jo, už je to blízko jako k té 18, se chvilku nerozumím, že jo. Ale to jde se mentálně je jako diametrálně jiné, jo, že jsem prostě vyrostla jako člověk. A teďka, když vidím, jaká osoba jsem byla před těma dvěma rokama, tak je mi z toho špatně. Jakože víc, teda jsem si připadala vyspělá, hrozně jako všechno v pohodě, ale já jsem reálně neměla žádné zkušenosti vůbec a že mi nechutný, že on, jakož 24 člověk, se vydal s 15 letou holkou. Jo, kdybych byla jako víš, 15 letá holky jsou různé, jo. A rozhodně jsem nějakým způsobem byla vyspělá, ale furt, jako já jsem vole neměla ani žádný pořádný vztah. Prostě byla jsem taková úplně, že trdlo, vole, mě řekneš něco, ať to hnedka uvěřím. Jako proč, jakože chápeš? A měli jsme takovou nějakou, jakože půlroční, nebo neviděli jsme se jako docela dlouho. Asi já nevím, třeba 3 měsíce nebo něco takového jsme prostě nebyli v kontaktu, já jsem mu dala unfollow, všecko prostě. No a potom vlastně na to jsem v červenci nebo v srpnu začala chodit s Kanafáskem. A on pořádal party v Brně, na kterou jsme šli. A o tom je celý jako jeden story time o mě a Kanafásku, to je prostě jeden můj, já jsem měla takové, abych vás uvedla do obrazu, já jsem měla 3 vážné vztahy a Kanafásek je první z nich, jo. Takže o něm je celý jeden story time. A já jsem jako šla na tu party, prostě víš co, a měla jsem ve hlavě, jak jsem jeho přítelkyně, víc, taky jsem nevěděla, bylo, že se mnou jenom hraje. No a byli jsme na ta party a teďka z ničeho nic, prostě já jdu kolem baru. To jsem ti taky neřekla ještě mimochodem. Já jdu prostě kolem baru, víš, já jsem tam seznámila s nějakou holkou prostě z Rumunska, tak jsme se tam prostě spolu bavili a takhle jakoby procházím, takhle byla prostě jakoby ta dancing stage, takhle byl jakoby ten bar, tady jakoby byly záchody a já procházím prostě kolem toho, jakoby kolem toho baru. A teď mě takhle z vrchu vlakne nějaká ruka, ne? A teď já úplně jako, já jsem se ani nepodívala, že nahoru, ne? A já, že jako můžeš mě pustit, prosím? A on, že come on, you don't remember me. A teď já, že, ha? A teďka já jsem se na něho podívala a jsem to fakt neuvědomovala, prostě v ten moment, ne. Já, že, I'm sorry, like, I have no idea who you are, can you just, like, let me go, I just, like, wanna go. No, no, come on, a furt mě jako držel, ne. A já opět, že by to fakt pust mě, ne, a začal jsem mi to úplně agresivně, že hej, jako, proč mě pust? A teďka on, že se na mě podívej, že jsi mě jako nepamatuješ.
A já bože, a jo, ty si ptáku pisk, no jo. A pak mi to došlo, ne? A teďka, protože jsem ho nemohla dostat z té hlavy, že jo? Protože prostě úplně, ty vole, víš, co jsem se s ním viděla, prostě hrozně se mi líbila, to pak jsem na něj zapomněla. A teď ho tady vidím znovu. Potom, tak nějak jsem si šla objednat prostě nějaký juice nebo něco prostě na bar, víte co. A teďka on tak jako seděl u toho baru a začal se mnou povídat. A teď mi začal říkat, že prostě jako se hrozně omlouvá, jak se teda zachoval, ale že prostě měl nějaké deprese a že prostě tak neměl zareagovat. A já mu říkám, no ale víš co, prostě to furt nic ne, jako co se mi teďka snaží říct, jsi mi řekl, že ten problém je to, že jsem mladá, já furt jsem mladá. Teď je mi sice vole 16, ale furt jsem mladá, takže prostě o co se jako snažíš. A on že ne, že prostě to tak nemyslel, že jakoby si potřeboval něco vymyslet, ale že ten věk jakoby nehraje roli. Jo, že jakoby nevěděl, jak mě má prý odpálkovat. Tak mi řekl, že to prostě tím, že jsem mladá. Jakože, jakože teďka, když se na to dívám zpětně, tak se říkám, co to vole bylo za hry, chápeš? Že prostě jako te, já teďka, víš to, taky nemám ještě všechnu moudrost, tohle jako situaci. Ale teď se, když se na to dívám zpětně, tak si prostě říkám, že on mě prostě krmil sračkama, víš co. A ještě když vím ty věci, co říkal tobě, jo, že prostě nás fakt vyloženě krmil sračkama. On že prostě ten věk vůbec není problém, že on měl depresa, nevěděl, jak se mě má jakoby zbavit. Tak mi řekl jako, že jsem moc mladá, ale že jsem mu hrozně chyběla a že jsem mu dala druhou šanci. A já mu říkám, hele, jako nezlob se, ale já prostě teď jsem zadaná, teď mám přítele, prostě teď mám tady kanafáska. On že, no, tak to jako nám nebude kazit vztah a takové. Potom jsme se ještě jako by šli projít ven, nějak jsme si jako něčem vykládali a já jsem potom vzala se zpátky do toho klubu a tancovala jsem se tam s mým přítelem kanafáskem. A protože jsem očividně neměla dost, tak druhé ráno jsem mu napsala, jak jsi užil párty. A takže jsme si psa. A normálně od té doby následovalo, že několik měsíců každodenního volání, psaní, vídání se, abych uvedla věci na pravou míru, nečítovala jsem na kanafáska, ale já jsem se s ním fakt jako viděla prostě jako kamarádka. Jakože jo, líbil se mi, ale zároveň jsem si říkala, hele, mám přítele, budu se tady věnovat svému příteli a s tebou se budu vidět jako s kamarádem. Ale volávali jsme si často, jakože na kamarádské poměry, víš co, volali jsme si, on se tebe prostě hrozně zajímal, chápeš, že mě to dávalo taky ten pocit, jakože a proč bych nebyla tady ty vole s ptakopiskem, když mi dává prostě víc jako prostě té lásky a zajímá se víc než jako můj přítel. Takže jsem byla v takovém jakože bodě, jakože mám se rozejít s kanafáskem, mám být tady s tím hledím, že jsem jako nevěděla, víš, jak jsem jakože byla prostě na váhách. No a jednou jsem prostě šla k němu domů, že jsme si prostě objednali sushi a prostě jakoby jenom jsme hangoutovali, jo. My vždycky, jakože, co potřebuji zmínit je to, že všechny jakoby naše konverzace byly čistě kamarádské, jo. Že nebylo nějaké jako narážky jako romantické, nebo prostě nevím, že by mě jako uměl zájem, nebo já o něho, nebo že bychom jako něco, nebo že sexuálního, nebo tak. Prostě vždycky to bylo jakoby založené na kamarádství. No a my jsme se prostě spolu dívali na film. A dřív jsem se jako nedokázala představit, že se prostě díváš vole s borcem na film a jako sedíte vole metru, od sebe nic se neděje. Ale fakt reálně prostě seděla jsem tady, on seděl na tomhle straně gauče a dívali jsme se na film, prostě jak kamoši. A z ničeho nic se rozhodl mi dát pusu. A já jakože, I have a boyfriend, like, co teď asi mám dělat? A samozřejmě jsem byla ráda, že jo, protože mi dal tu pusu a já si říkám, toto je něco úplně jinýho, víš co, to prostě, to je to, co já nezažívám v tom jako svém vztahu, prostě jakože cítím se najednou úplně jinak. No, takže jsem si v hlavě řekla, jo, to je to pravé, tak já to ukončím s kanafáskem. Takže já jsem se s kanafáskem rozešla. Asi na dva dny. Protože jsem si myslela, že když se rozjedu s kanafáskem, tak hnedka budu tady s ptakopiskem a budu všechno úžasný, protože on mě strašně zajímá. A hnedka, jak jsem se s tím kanafáskem rozešla, tak jsem to řekla ptakopiskovi, že jako ukončila jsem vztah s kanafáskem kvůli tobě, boom, totální ignor. Třeba 4 dny mi nenapsal nic, prostě úplně mě odignoroval. To mě nepřekvapuje vůbec. A já si říkám, OK. Potom jsem jela na dovolenou na Dobroveště, na asi 5 dní. A říkám si, víš co, v tady těchto 5 dnech se ukáže, s kým mám být prostě, víš co, jakože to se vyjasní, jako kdo mi bude víc psát, kdo se bude víc zajímat. A ptakopisk nedával mi vůbec žádnou pozornost. Třeba ráno celou tu podobu, když mi napsal, a kanafásek psal, že celou dobu, vole, furt, jak se mám, a volal mi, a toto, že mu chybím, tak já si říkám, hej, tak jsem se asi unáhla, já se vrátím v kanafásku, víš co. Takže jsem furt pendlovala mezi těma dvěma. Prostě byla jsem mega zmatená, jo, prostě jakože fakt jsem nevěděla, co chci. Úplně se jako přiznám, protože byla jsem ve vztahu s jedním člověkem, líbil se mi někdo jiný, s kým jsem měla jakoby větší emocionální vazbu, ale ten zase měl výkyvy nálad, že mě úplně jako ignoroval. Mm-hmm.
Já jsem se vrátila zpátky ke Karafáskovi a Ptákopec ho samozřejmě zjistil, že jo, a ty následovali telefonáty. Jsem ti posílala ty videa, prostě úplně dlouhé telefonáty, kde mi vykládá, jak hrozně žádlí, jak to úplně, jak to nemůže vysnat, že jsem jako s Karafáskem, že prostě chce být se mnou a že prostě hnedka, jak mě viděl, tak se, jakože když mě viděl poprvé v tom květnu, tak se mu hrozně líbil můj make-up a úplně jakože jsem ta žena, kterou on prostě chce a úplně mi nevykládal tady tyhle věci. Jak jsem vlastně úplně nejlepší, úžasná pro něho, jak mě hrozně chce. A já jsem se obávala, že se v prdeli, že? A úplně si říkám, ty vole, tak on tady se mi prostě přizná, víš to, že prostě mě vole miluje, nebo já nevím, co si myslel doříct. Takže jsem se z toho byla taková prostě mega zmatená. Do toho, což nechci nějak úplně prostě rozebírat, ale svěřil jsem mi prostě s tím, že má nějaké jakoby prostě rodinné problémy nebo nějaké finanční problémy a není úplně jakoby prostě v dobrém jakoby state of mind na to, aby prostě měl vztah. Takže mi prostě řekl, že jako se budeme jako bavit a uvidíme, kam to půjde, ale že prostě není jakoby ready na vztah. Já nevím, já to už asi nevěřím tady tohleto. Protože si myslím, že, nebo nevím, jaký na to máš názor ty, ale myslím si, že prostě nehledě na to, čím si jakoby procházíš, tak prostě pokud potkáš toho správného člověka, s kým chceš být, tak ten čas je. Jo, že prostě takhle to vnímám já teďka, ale tehdy jsem si prostě řekla, jo, dobře, tak já počkám, až od toho prostě dostanu, teďka není správný čas. Teď už na to nevěřím prostě, jo, jakože pokud mě chceš, tak teď je správný čas. Jo. Jako kdo já jsem, abych na to prostě čekala, víš co. No jenom, že do toho, Ptákopisk se hrozně líbil mojí mamce. Já jsem jí o něm samozřejmě vykládala a ona prostě z něho byla taková to ona samozřejmě, že jo, prostě jo, on se zajímá, on je hodný a prostě víš co, vždycky jsme si volali a řekl mi pozdravuj mamku, tak já jsem letěla a mami, pozdravuje tě Ptákopisk, prostě víš co. A mamka byla taková, tak to počkej, to se vyplatí prostě toto. A jako když to řekne mamka, jo, jakože ve většině, jakože ve většině jako věcí. Já nechci být zlá, protože nedám úplně názor mamky, co si čím vztahu. Ale v tady tomhle jsem si říkala, když říká mamka, jakože mám počkat, tak já prostě počkám, víš co. Potom jsem jakoby ten vztah definitivně ukončila s Karafáskem a začala jsem se jakoby víc vídat s Ptákopiskem. A jednoho dne jsem prostě byla u něho a koukali jsme se na filmy. A prostě jsme měli sex. A tohle je ta nejčinnější věc, protože já normálně já se cítím jako úplnej clown, protože já jsem o tady tomhle sexu tady s Ptákopiskem ráno mluvila, aby jsme byli girl talku. Řekla jsem, že to byl můj nejlepší sex v životě, protože to bylo z lásky. A že když najdete tu pravou osobu, tak vám to jako připadá úplně jiné. Všem kamoškám jsem o tom řekla, jak to bylo úplně úžasné, jo, prostě Davidovi, všem jsem o tom navykladla, jak prostě to bylo, protože víš co, já jsem fakt do něho byla prostě, nemůžu říct asi zamilovaná, protože jsme byli fakt jenom kamarádi, ale ta emoční vazba byla tak strašně silná, že prostě mě to připadalo, vole, jak prostě víš co, jak kdyby, vole, v tobě byly ohňostroje. A do toho nám tam v pozadí hrálo, vole, že beautiful people. No a teďka prostě my jsme se dívali, víš, si do očí a prostě toto. A já jsem z toho byla úplně hotová. Fakt já jsem byla, hej, ty pocity, co jsem cítila, jsem byla tak strašně šťastná. Prostě víš co, úplně, že extrémně. Pár dní na to, úplný ignor. Jo, já jsem tady, vole, si myslela, že jsem zažila, že nejlepší věc, co kdy můžu zažít a úplně ignor z jeho strany, jako fakt úplný. Nevolal, nepsal nic, úplně se na mě, že vysral. A já jsem fakt nechápala sedět, já jsem z toho byla zhroucená, protože víš co, já jsem do něho byla prostě platonicky zamilovaná a úplně jsem nechápala. No a tak jsem mu třeba volala, tam se jako proč mi nevolá, proč jako mi se mi neozveš. On mi řekl, však proč bych se ti ozýval, však já vidím na Instagramu, že přidáváš, teď vidím, že jsi živá. Takže aha. Tak jsem si řekla, že udělám na něho takový svůj testíček. A založila jsem si fake účet Eriku. A z Eriky jsem mu začala psát. Abych viděla, jestli odpoví, protože mě říkal, ne, my se nemůžeme vidět, protože prostě jsem busy, protože prostě mám deprese, nejsem připravený na vztah, nemůžu tě vidět, protože nevím, vole, se nemám dobře, nemůžu ani zavolat. A potom tady začala psát Erice, ne? A teďka ještě napsal, že by si s Erikou chtěl zavolat. Takže já jsem řekla mojí kamošce, ať mu zavolá ona a předstírá, že je Erika. Takže tady Ptákopisk si prosím pěkně volal Erikou a říkali věci typu ty máš tak hezký hlas, prostě ty se mi úplně líbíš, abych je chtěla někam pozvat a domluvila se, že půjdou na zmrzlinu spolu. Jo? Potom, co on je tak strašně zaneprázdněný, že mě nemůže vidět, že prostě na mě nemá čas, že má deprese, se domluví, vole, rande s někým, kdo je ještě fake, vole. Jo, prostě úplně, že how bizarre. Ten moment, já jsem si řekla, víš co? Tady to já ukončuju. Nazdar, prostě konec, jo. A pak se staly nějaké ještě další věci, ke kterým se dostaneme, ale spíš bych chtěla, abys teď řekla svůj příběh ty. Protože ten příběh je až příliš stejný
na to, aby ten člověk byl tak hrozně genuine a úžasný a nejlepší, takže. Takže já jsem na ta kopiska vlastně tak přišla, byla jsem jeden na Instagramu a se jdu chat Africa Kids, ne? No. A tak tam jsem mu lajkla fotku, šla jsem na jeho profil, lajkla jsem mu nějakou fotku a to bylo jako všechno, ani polo jsem mu nedala. Ten mi pak začal hned psát, že ahoj, já takhle odkud jsem a takovéhle věci. Psali jsme se dobu a na jeho profilu ještě předtím teda mimochodem jsem si všimla, že ty jsi mu lajkla jednu fotku. Mm-hmm. Tak to jsem jen tak jako, všimla jsem si toho, že? Mm-hmm. A hrozně jsme si psali, bylo to hrozně moc fajn, prostě fakt jsme se hned ze začátku mm-hmm. takhle sedli. Pak jsme se teda domluvili, že se setkáme. Mm-hmm. A tak jsem teda jako přijala. A hned poprvé, co tak on úplně wow, že jako poprvé, co mi řekl, to bylo, že jako jsem jako vysoká, že to jako nečekal, ne? Říkám, jo, jakože jsem, a říkal, jakože prostě wow, že prostě hrozně krásná jsem, jakože věděl, že jsem dneska, když jenom koukal na můj Instagram, tam prostě koukal, že jako wow, to je nádherná a tohle. A pak když jsi mi říkala ty, že to stejný, on zkoušel na tebe, že a prostě make-up, že to on point prostě. Make-up on point, přesně, jo. No. Jak prostě, že to takhle nevítá u holek, že by se takhle krásně jako líčilo, ne? A já tak jsem si myslela, jak jsem hrozně moc výjimečná. Tě. Jo, přesně, no. Jak jsem hrozně moc výjimečná a hrozně dlouho jsme spolu kecali prostě po životě, úplně vo všem. A myslela jsem si, že fakt hrozně úžasný. A prostě jako mě 18, mě tvrdilo v tu dobu ještě 24, pak mu vlastně bylo 25 hned. A si říkám, to prostě není tak hrozně, prostě jako okay. Fakt má zájem, zajímá se o mě, fakt to už prostě probíral to, ne? A ještě moje mamka chtěla po mně, abych vlastně jí poslala fotku s ním, ne? Aby jako věděla, že jsem v pořádku, ne? No. A prostě s tím neměl vůbec problém, ne? Tak jsem se hezky vyfotila, poslala jsem to mamince, aby věděla, že jsem v pořádku, ne? Vybrala jsem domů a takhle. A nějak jsme si povídali, taky jsme koukali na film, úplně v pohodě, prostě kecali jsme, koukali jsme na film, nic nebylo. A v jeden moment se mě úplně na mě tak koukal a zeptal se mě, jestli mi může dát pusu. On se mě prostě zeptal, jestli mi může dát pusu. Tak já to, jo, tak jo, prostě nemusíš se ptát, ne? No. Tak jsme se dali pusu, on byl, wow, prostě your lips, they're so soft a takovýhle věci. A já, wow, prostě wow, bylo to hrozně krásný vždycky. A prostě podívala se na mě, usmívala se prostě. Viděla jsem z něj, že je jako šťastný a já jsem zároveň taky byla prostě šťastná. A užívala jsem si každý ty chvilky s ním, bylo to nádherný. A úplně si říkám, tyjo, wow, he's the one, jako. Jo, přesně. A jsme si povídali o tom, že to je vlastně, nám přijde, kde jsme se stali znal 100 let, jako. Pak tak kdyby jsme spolu už byli manželé nějaký pár let a tohleto. A vlastně... Spali jsme spolu, a jak jsi říkala, to bylo úplně něco jiného. Považovala jsem to za svůj nejlepší sex s tím, že to bylo emocionálně založený. Přesně. Ono ti vůbec nezáleželo na tom, prostě nevím, jako ani jak ten člověk vypadá, něco prostě. Hmm. To prostě bylo o těch emocích a vůbec nepřemýšlela na ně nad něčím jiným, jako. Já jsem taková pro mě dost vyběrová celkem, mám dost jako věcí mi dál nepadí, ale tohle to bylo wow, už prostě. Na ničem jiným jsem nepřemýšlela, já úplně wow, prostě to je úžasný, já jsem zamilována, úplně mimo jsem z toho byla. A nebylo to o tom, prostě si řekneš, co nebylo o tom, až nejsou, ale to je prostě láska, to je něco jiného, co z toho máš. Všechno to bylo úžasné a začali jsme se bavit o tom, jak, že jako vidíme v tom budoucnost mezi náma a takhle. Mm-hmm. Že pak mě viděla poprvé a hned si říkal wow, prostě, že já jsem ta, kterou jako chce, s kterou chci strávit zbytek života. Ale zeptala jsem se ho vlastně jako na tebe, jestli se s tebe zná, jestli si všimla, že jsi mu lajkla fotku. A ten začal, že to byli kamarádi, že Jessica byl jen kousek od něj, že jste k ním jako chodili, že jste se takhle bavili, byli jste kamarádi, fakt dobří kamarádi. Ale že nic víc, že ty jsi jako chtěla, on tě nechtěl, že jako nejsi ani jeho typ, že prostě on chodil tam s modelkou a ty prostě nejsi jeho typ, že jste byli čistě jenom kamarádi a nic víc v tom nebylo. Mm-hmm. Říkám si fajn prostě, proč by mi lhal, vůbec jsem nad tím nepřemýšlela, že by mi třeba mohl lhát. No a pak vlastně jsem zjistila, že jsme si my dvě spolu začali psát, co jako mezi váma bylo všechno. Já jsem, jak jsem od Deny to zjistila všechno, asi skoro několik dní jsem dělala, že nic nevím, vůbec jsem mu nic jako neříkala, že něco vím. A jeden den z ničeho nic jsem mu napsala, že prostě vím, že mi lže.
Že vím, že bym byl, že a on jako, jako co, jako o čem, ne? Říkám, no už tím o tvým věku řadím, kolik tě. No to napsal hned, že mu je teda 30. Jo, to je jakože dost zajímavá část, protože jsem Gabči řekla já. Protože důležitá dost zajímavá věc. My jsme se s Takopeskem přestali bavit v listopadu 2019. Já jsem se s Jessicou seznámila v březnu 2020. A tady Ptakopisk řekl Gabči, že já a Jessica jsme byli kamarádky a chodili jsme k němu domů a byli jsme takhle jako kamarádi všichni. Přitom já jsem tehdy Jessiku ani neznala, když my dva jsme se bavili. A už vůbec jsem nechodila k němu s ňou nic. A já když jsem se známá s Jessicou, tak jsem právě říkala o Ptakopiskovi, ne? Říkala jsem, no znáš tady tohohle kluka, on je taky zdrhaný, prostě víš co, já jsem z něho byla opět hotová, zamilovala do něho. A ona, no a kolik jako mu je, ne? Já říkám, 24 a ona no tomu není jako 24. A já si ještě pamatuju, že když jsme se seznámili v tom květnu 2019, tak on mi řekl, že mu 24. Potom teda v prosinci jako by jsem byl 25. na rozky. A tebe se seznámil se s tebou tento rok a taky ti tvrdil, že je mu 24. No, že teďka vlastně slabo 25. Jo, takže on se jakoby vrací v čase, víš? Jo. No. Takže já jí říkám, jako no, když jsme se znali, tak mu bylo 24, teď mu jako 25. A ona, no je mu v žádném případě není 24, jako, jako on lže prostě. Já nechci jakoby obviňovat určitou prostě komunitu z lhaní o svém věku, ale prostě je to víc common než u ostatních lidí, jo, protože prostě oni vypadají mladě, tak prostě proč by nelhali, že když si můžu namotat mladou holku. A to nemluvím jako o celé komunitě, protože lidi jsou prostě, jo, někteří jsou, že řeknou pravdu. Ale ti, s kterými máme zkušenost my, jo, to jsou dva borci, tak oba lhali prostě. No a ti ostatní, víš co, ale prostě známe od vidění, jakože víš co, znám jich hodně, tady těch prostě jejich kamarádů a všeho, a z toho jsem něco jakoby, co dočinění měla s dvoma, obalhali, a ti ostatní, jako jejich kamarádi lhali taky. Yeah. To neznamená, že lže jako celá jejich národnost, ale prostě je to hod častější než tady u Čechů. Ona mi říká, jako víš, že oni prostě lžou, proč bys mu to jako věřila, ne? Já říkám, mě to tehdy nenapadlo, prostě ne. No a tak nějak jsem byla na Tinderu, swipovala jsem a on tady měl svůj profil a jak má jako profil, když si děláš Tinder, tak ho buď uděláš přes telefonní číslo, nebo ho uděláš přes Facebook. A on ho měl spojený s Facebookem, protože on měl to jméno, které má na Facebooku, chápeš? A on se tím jako by jméno normálně nepředstavuje, víš to, že prostě jsme Ptakopisk a na Facebooku má jiné jméno, jakoby, to je jeho ghanské jméno. A na tom Tinderu měl to ghanské jméno a ty tam měl napsané, že věk 29. A já že aha, jestli on nemá to spojené s Facebookem, tím pádem by tam byl ten reálný věk. Protože víš, když on si zakládal Facebook, tak to bylo někde vole v roce 2010, třeba. Kdy on ještě neměl potřebu lhát o svém věku, protože mu bylo 20. Víš co? Takže když si tam ještě nezměnil věk, tak to znamená, že na tom Tinderu ten věk je jeho reálný věk. A ten moment došlo, že je mu jako 29. Takže já to říkám Jessica, Jessica jakože jo, to že spíš odpovídá, no. Ale v podstatě jsem to ještě neměla úplně potvrzené, jakože byla to moje teorie, že je mu 29, ale neměla jsem to prostě potvrzené. Tak říkám Gabči, jakože no, je mu je myslím 30. A ona to na něho jako vybalila, že prostě jako vím, že mi lžeš. A on jako řekl, jo, je mi 30. Takže tady jsme to měli potvrzené. Na tomu říkám, že prostě proč mi lhal. A on začal, že to měl v plánu říct, jak se příště uvidíme, že si bál, že bych o něho pak neměla zájem, že bych si připadala, že je můj taťka a takovéhle věci, že je pro ně moc starý a že tohle to nechtěla, ale že pak měl v plánu mi to všechno říct. A tak nějak jsem to neřešil a v té konverzaci zase říkám, OK, a proč jsi mi lhal o Denny? A začal, co jako, co mezi náma bylo a proč prostě vůbec říkám to ve voněm, že jako tím se nepomůžu takhle, že budu ostatním lidem, v ostatních lidí se vyptávat na něho, že to mi ještě ublíží víc a takovýhle věci. A říkám, prosím, prosím, jako prostě vůbec ani nevěděl, o co šlo, ne. Ti jsi mi nic neřekla, furt mi lžeš, furt mi říkáš, jak prostě se ti nelíbí, jak jste spolu nic neměli. A nejsi schopný mi říct nějakou pravdu, jako já to chápu, že prostě jsi měl nějakou minulost s někým, já jsem taky měla nějakou minulost s někým. A vídala jsem se s někým, je to úplně normální, nechám prostě, proč o tom lžeš, že? No. Každopádně měl půjč zapotřebí furt lhát. V tom momentě se nějak vlastně nasral. Víš, potom vlastně, co ty jsi mu psala, tak jak chtěl se mnou hrozně moc mluvit. A ještě to jsem zapomněla říct, jezdil do Prahy, nebo teda do Plzně, skrz auto. On teda tady z Brna a povídal, že má něco s autem a že tam jede do Prahy nebo do Plzně, už to byl sám taky ztracený. No a že chvilku říkal do Plzně, no, říkal že, do Prahy. No takže vůbec nevím kam jako jezdil a jeden den právě měl je takhle do Prahy do Plzně skrz auto něco vyřídit, nějaký díl, jo,
auto má servisit v Brně, ale potřebuje do Prahy nebo do Plzně, dává to úplný smysl. A poveze se cítit jakoby vlakem. Ano, ano, přesně tak, no. A když jsem to všechno zjistila, tak když jsem dělala jako, že nic nevím vlastně. A ptám se teda jako, jestli jede do té Prahy, že mě napadlo, že bych jako mohla jet s ním a že bychom se mohli udělat hezký den, že jako pokecat spolu a tak. A on začal, to mi se nebude potřeba, jako bych nejezdila, ne? A říkám, že vlastně pak chci vidět a tohle a pak teda, že to vlastně zruší, že se jenom musí mluvit, takže se uvidíme. Pak vlastně bum, nepodepisoval, volal jsem mu, nebral telefon a ve 4 ráno to bylo, nebo v 5 ráno nějak napsal, že tohle nemůže fungovat, nebo něco toho, že to se mnou nevíde, ale že může zůstat kamarádi, jestli chce. Potom ticho, nic. A nejpříjemnější na tom je, že Gabči napsal, že můžou být kamarádi. Potom, co měl asi 2hodinový telefonát se mnou, ano. Jehož Gabča byla přítomná, ano. Protože já jsem se fakt už jeden den nasrala, protože víš co, mně je takhle ten ptákopis prostě už jako úplně jedno, víš co, prostě já jsem na něho bazenovala někdy minulý rok. Jo, ještě nedávno, nebo nedávno, prostě pár měsíců zpátky jsem o něm furt mluvila, víš co, říkala jsem si, tyjo, jaké by to bylo, kdybychom třeba dneska, jako víš co, mohli bychom spolu ještě být. Do toho moje mamka ještě přidá do ohně, že řekne, no byl úžasný, ty kdybys vydržela, tak si mohla mít úplně dobrého chlapa a takové to ne. Takže já jsem ho furt jako by měla, jako by prostě on my mind, asi v srpnu. Jsem se vlastně začala vidět s jiným týpkem, s Fenge týpkem a prostě jsem na něho úplně zapomněla, jo? Že prostě jsem jakože byla v novém vztahu, který teda jako furt pokračuje a úplně jsem jako to vytěsnila prostě z hlavy, víš, prostě už jsem na to jako dneska úplně zapomněla. Ale teďka, jak jsem mi ozvala prostě Gabča, tak mě to hrozně vnitřně nasralo, zaprvé to, že lže teda o svém věku, že lhal teda i mě, protože tím se mi potvrdilo, že mi lhal a že prostě hraje tu stejnou hru, úplně jako na všechny, víš. A mě to nasralo v tom způsobu, že prostě víš co, ty kdyby, já kdybych nepoustala na Instagram, znáte někdo tohohle borce, ozvěte se mi, ty by se mi nikdy neozvala a on by s tebou vyjebával prostě další rok. Stejně jak se mnou, víš, já jsem byla emocionálně úplně v prdeli, protože jsem do něho byla úplně zblázněná. A mě prostě se ten fakt, že borci jako je on, si prostě myslí, že si můžu zahrávat s holkama a můžu dělat všechno, co jim zachce. Prostě ne, to je špatně, víš co. A jestli mám tu možnost někomu, jakoby někoho vykolautovat, tak to udělám prostě, víš co, protože jako furt, jako k čemu mě je nějaký borec prostě, když můžu někoho jiného varovat. Takže jsem mu napsala tak jako nechutnou zprávu, napsala jsem mu úplně slohovku, že prostě jsem hrozně zklamaná, že jsem si o něm myslela, že je fakt jako dobrý člověk, ale že prostě proč musí takhle lhát a že to ještě nedělá tak jako ostatní, ale že prostě jde do té, až do toho jakoby extendu, že prostě my o něm řekneme ty vole rodičům, víš co. Jo. Já neříkám rodičům o mých borcích, prostě a tady to bylo fakt 20, to nebylo něco. To prostě bylo tak, že on nás obě dvě, myslím si, že je na místě použít slovo zmanipuloval, protože víš co, my obě, protože to, jak se cítila ty, já jsem se cítila úplně stejně, byli jsme z něho úplně hotové, byli jsme do něho úplně šíleně zamilované, řekli jsme ty vůbec jsme si ho tak nadšené, že jsme to šli říct našim rodičům, že prostě hej, vídám se s tím jedním klukem, prostě víš co, mámka taky z něho úplně hotová, že prostě on tu hru hraje tak strašně dobře, že vole, prostě my jdeme a řekneme rodičům o něm. Takže jsem se hrozně nasrala, psala jsem fakt jako dlouhou zprávu, že prostě jsem hrozně zklamaná, že prostě jako jestli se takhle míní chovat, až se to dělat někam jinam, ale že prostě nemíním, aby tohle dělal mě nebo lidem, které znám, aby ubližoval dalším holkám tady a že jestli ho můžu vykolautovat, tak to udělám. A on mi na to napsal, že mi zavolá za hodinu, že teď jde domů a že mi zavolá. Takže za hodinu mi volal s tím, že já jsem Gabča byla u toho, jak mi volal. A začal si vymýšlet prostě sračky, jo. Že prostě fakt já jsem mu něco řekla, on na to dvě lži. Já jsem ty dvě lži popřela a on, no dobře, ale. Jo, že já mu říkám, on řekl, já jsem lhal jenom ale tobě s tím věkem, já jsem věděl, že to jako ty na to přijdeš. A já říkám, aha, takže ty nikomu němu nelžeš. A on, ne. A já, takže jsem nelhal Gabči o svém věku. No jako lhal, ale to je všechno. A já, aha, takže ty jsi nelhal o minulosti se mnou. A on, no jako lhal, ale ty bys jako někomu šla hnedka říkat, co jsme spolu měli. Já říkám, jako jasný, že nepůjdu a nebudu každého holce vykládat, no ano, já jsem s ním 9 měsíců se vydala a toto a spali jsme spolu. Ne, ale prostě když mi napíše, jako víš co, ty jsi s ním jako, vy jste byli, já nevím jak vám popsat, řekni mi, že jste byli spolu měli nějakou minulost, že jste se vydali a nevyšlo to, něco a nebudeš hlát.
přesně nebudeš lhát a víš co, ty jsi ještě, jakoby víš co, nebudu prostě nějakým holkám psát prostě, jo, chodili jsme spolu, a tak jim nebudu lhát, prostě víš co, jako proč bych to dělala, když se mě někdo zeptá, hele, máš nějakou minulost tady s ptákopiskem, tak řeknu, jo, viděli jsme se, líbil se mi, nevyšlo to prostě něco, ale nebudu říkat, jo, on mě chtěl, ale on není můj typ, já mám ráda jiné kluky, prostě, proč bych to dělala, víš co, prostě jako, že čím s tím pomůžeš. A ten člověk to potom zjistí a ty budeš za úplného klauna prostě, víš co. Takže on si furt vymýšlel a do toho mi řekl, že ale ať se nebojím, že se uvidíme, že mi někdy minulý rok, protože já jsem mu potom vlastně přála veselé Vánoce minulý rok, a on mi říkal, že si hrozně vážil, že jsem zavolala a že teďka je v Dánsku, ale že až se vrátí z Dánska, tak vezme mě na rande. Jo. To bylo v prosinci 2019. Za celý ten rok jsme na žádné rande nešli. A teď v prosinci 2020, potom co ho tady vyhejtím za všechny věci, mi řekne, ale já ti dlužím rande, tak já tě na něho vezmu. Normálně jednou ti zavolám, že hej, give me your address and I'm gonna pick you up and we're gonna go for a drive. A já že... A Gabča co, vole? Jakože ty tady se mnou chceš arrangeovat dates a Gabča je kde? A do toho, on se mě ptá, že ale viděl, že mám přítele. Jo, viděl. Protože pro ty, co nejste involved, tak s Fengy týpkem to bylo takové, jako, že v letě jsme byli spolu, pak jsme spolu nebyli, teď jsme zase spolu, ale ten se o tom není. A on mi jako napsal, že slyšel, že mám jako teďka přítele a já říkám, jako, že jo, že prostě mám teďka nějaký vztah. A on že jo, takže mě hrozně rád uvidí a někam mě vezme, ale ať mu potom neříkám, že mi kazí vztah. A já že... A jak ještě začal, že vlastně furt mu máš nějaký feeling? Jo. On mi řekl, že důvod, proč mu vlastně volám, proč jsem nasrala, je protože jsem do něho furt zamilovaná. Ano. A mě to vlastně psal, že to, že se budu někoho vyptávat na něho, někoho, jakože... Komu se líbím. Ano, komu se líbí, no. Takže se nepomůžeš, ano. Takže prostě on tu situaci udělal celou o tom, že prostě mě se furt líbí a proto já tohle to dělám. Ano. I kdybych já nemohla někoho varovat bez toho, aniž by se do toho člověka byla, protože co? No a on mi řekl, že se teda uvidíme, ale ať mu potom neříkám, že mi kazí vztah. A já mu říkám, jak mi jako, proč bych říkala, že mi kazí vztah, však se uvidíme jako kamarádi, ne? Teda, když mi chceš teda něco říct, jako já jsem neměla plánu se s ním vidět. Ale hrála jsem furt tak nějak jako hru s ním, že jo, abych prostě si dělala co nejvíc věcí. A on mi jako říká, že mi chce všechno vysvětlit, že se uvidíme face to face. A teď najednou to začal se hrát na to, jako že mě vezme ven. A já říkám, aha, já bych měla být jako nadšená z toho, že ty mě chceš vzít ven. A on, no však jasně, však jsme se na poslední viděli loni. It's me. Jo, přesně. A potom řekl, že prostě in the end, it's either me and you, or it's not me and you. A jako, že co tím myslíš, vole, ne? A on říká, jakože prostě se uvidíme a třeba to vyjde a nakonec fakt budeme spolu, nebo třeba nevyjde. Jaže, Miss Girl, jako ty vole tady máš něco s Gabčou, já tě jdu vole vyhejtit za to, že lžeš Gabči a lhal si i mě a ty z toho uděláš to, že mě chceš zpátky a že mě vezmeš na rande a že it's me and you, ne, to není me and you, to je vole, že já a můj přítel a ty vole někde v prdeli. A ještě do toho začalo to, že ať mu potom nevykládám, že mi kazí vztah. A když jsem to zeptala, jak bys mi kazil vztah, on že neví, co se mezi náma stane. A hlavně po tomhle hovoru, jak jsem si s ním psala, no, tak zjistila jsem všechny ty lži. Yeah. A já jsem byla taková OK, jako v pohodě, jakože chtěl mi to říct, tak jsem tak byla OK, tak fajn, dobře teda. A začal, že furt chce, aby to mezi náma jako vyšlo, aby jsme to prostě zkusili, že tomu dáme, aby jsme to zkusili, že tomu dáme jako čas a uvidíme, co bude, že prostě se mu vážně líbím a všechno. Po tomhle všem, co jako řekl tobě, on si nás chce obě udržet a tak, to, aby jsme o něm nevykládali žádné špatné věci. No, špatné věci, to je prostě čistá pravda, to je jenom, že chcem potom jako dát vědět i ostatním, že prostě lže a není to dobře, lhal takhle i ostatním holkám a ostatní holky se takhle trápily. No víš co, protože stejně jak oni jakoby chrání tu svoji komunitu, no, že tak řeknu, tak stejně my budeme chránit další holky, protože prostě já si nemyslím jako, že víš co, ty důvody, proč dělám ty story timey, jsou částečně z toho důvodu, abych varovala ostatní lidi. A víte, kolik lidí mi napsalo, ježíš, hele, viděla jsem tvůj story time a začal mi psat kluk z tvého story timeu. A ví,
že tady cesta nevede, protože prostě ví to z toho story time. To je hrozně prostě dlouhá story, jo. Ale v podstatě jsem o tom Kanafáskovi dávala něco na ten Instagram, psala jsem, jak jsme se vlastně s Gabčou seznámili, bylo takže já jsem dala o Kanafáskovi, psala to někdo Kanafáska, píše mu někdo. A teďka mi volal nějaký Kanafáskův kamarád a dal mi takového zjeba, že proč já o něm mluvím, proč toto, a já říkám, hele, přijde ti jako v pohodě, že tvůj kamarád, můj ex, mě podvedl, udělal si děcko, teď má to děcko, o které se stará, nestará, nevím, jako nechci tady urážit jejich rodinu. A mezi tím chodí na party, spí s dalšíma holkama, vypisuje holkám všecko, nikdo o tom jeho děcku neví. A on mi řekl, no ale to je jejich povinnost si to zjistit. Mm-hmm. Říkám, jak oni si mají zjistit, že má děcko, vole, asi. Když to sám neřekne, že většina holek nepůjde a nebude, vole, chápeš to? To nikdo nemá šanci zjistit. Já kdybych nebyla, vole, že FBI agent, vole, a neznala ho už asi 2 roky, tak to taky nikdy nezjistím. Ale tím, že to byl můj ex, tím, že mě podvedl, tím, že si udělal děcko, a o tom děcku jsem já zjistila taky úplně náhodně, jo. Hlavně u toho Kanafáska je nejhorší, já jsem mu potom psala a říkám, a můžu se na něco zeptat? No. Říkám vlastně, proč jsi mi lhal vlastně věku, on začal jako co sežer. Říkám, no je ti 30, ne? Není ti 24, na kolik jsme navyklávat. A začal, že ne, on furt bude lhát a on to nikde nepřizná tady. Tady ten člověk v tomhle tom, že jako, on si to ani nepřizná, on si žije ve svý lži a už není cesty zpět, on vůbec ani neví, co už je pravda. No. Děcko sice přiznal. Protože máš důkaz. Máš důkaz, máš fotky. Nej to na internetu, všude, každý, ok, prostě můžeš si to na ní dohledat. Ale co o věku. No, přesně. Jakože já prostě jsem o tom jeho dítěti, protože ten Kanafásek byl reálně, prostě můj přítel, chodili jsme spolu jen 4 měsíce, snažil se o mě asi, že vole rok, pak jsme spolu začali chodit, on mě podvedl, udělal si dítě, a o tom dítěti já jsem nevěděla, protože s tou holkou, s kterou mě podvedl, si udělal dítě. Já jsem vlastně zjistila to, že on mě podvedl tak, že si udělal to dítě, protože úplně náhodně mi přišla fotka do Directu, že on přidává nějakou těhotnou holku na jeho Instagram. A teďka jsem se chtěla jít sama podívat na jeho účet a žádné story tam nebylo. Ale z druhého účtu tam bylo, takže on si zablokoval, že všechny svoje sledující, aby nikdo neviděl tu jeho storku, a tam jako jenom přidal pro tu jeho přítelkyni. Aby si jako myslela, že on ji postne, ale všechny ostatní zablokoval. A potom jsem se ptala právě jeho kamarádu, tehdy jsem to zjistila, že má nějakou těhotnou borku, tak říkám, a víš, že on má těhotnou borku, a oni to ještě nevěděli, tehdy víš, oni. Ne, já jsem neviděl, že by nic přidával. Takže on zablokoval všechny svoje sledující, aby to nikdo neviděl. A ke mně se dostalo tak, že nějaká jiná holka se dívala z jiného účtu jeho Instagram, našla to a poslala mi to. Tak já jsem vlastně zjistila, že on má těhotnou borku. Ta borka, když jsem to zjistila, ani já byla... jsem to neviděla vůbec. Ne, ta borka byla asi, že v 5. měsíci, když mi to někdo poslal, to znamená 5 měsíců zpátky, my jsme spolu ještě chodili. Takže ona otěhotněla v době, kdy já jsem s ním byla, takže on mě podvedl, udělal si dítě a tu, ta borka, myslím si, že porodila na přelomu května, června. Takže, když ona porodila, minus 9 měsíců, my jsme byli furt spolu, takže on mě podvedl, má dítě, když jsem se ptala kohokoliv, oni ti nic neřeknou, oni ti to nikdy nezjistíš, prostě víš co, oni to zatajou, já se tam jeho kamaráda, že jsem nevěděla, že Kanafásek má dítě, on, co, on dítě nemá, tak ukážu fotku a ty pěk, aha, má vlastně, jenže aha, víš co, oni prostě budou lhát, dokud to jde, a až když máš důkaz, tak teprve přiznají, víš co, prostě, a potom mi tady volá nějaký Kanafáskův kamarád, proč jako postuju o Kanafáskovi, co proti němu jako mám, já že co proti němu mám, takže prostě mě podvedlo, udělal si dítě, nestará se o to, píše dalším holkám, zneužívá je, onže ale to je jejich povinnost těch holek si to zjistit, jak to zjistíš? Jak to zjistíš? Ty nemáš šanci. Ty v životě nemáš šanci zjistit, že on nějaké dítě má. On totiž to jeho baby máma ani nesleduje. A potom ti nějaký borec řekne, že ho máš nechat na pokoji, že to je povinnost těch holek to zjistit. A ty holky nemají šanci. Jak? Nemáš. Je prostě si seznamuje člověk, že jako řekneš mu o sobě všechno. A on si nikdy nepochlubil, že je tatínek a že má děcko. Nikdy. Ne. Protože jaká holka má zájem od 4-5letýho kluka s dětskem. Já ani neříkám jména. Já bych mohla říct celé voje, že ho jméno, dát odkaz na jeho sociální sítě, dejte si pozor na tohohle borce. Já bych to klidně mohla udělat, stejně jako vole Jeffrey Star, vykloty se ho ex. To stejně můžu udělat já, ale prostě já řeknu to anonymně ve finále. A kdo s ním měl co učení, tak si to podle těch jako indicí dokáže jako vydukovat nějakým způsobem. Ale
pak mi nějaký borec řekne, ať se o nich nezmiňuju. Mě mrzí hlavně to, že tohle to se děje už hrozně dlouho dobu. Třeba jsou 5 let v Česku, ani už 5 let takhle lžou. A jo. Furt budou. Oni nemyslí nad tím, že by mohli být nějakou jinou budoucnost, nějakou holkou, že by fakt mohli prostě někoho mít, s kým budou strávit až do konce života. Víš co, ale prostě je jako ten, prostě hodně lidí, tady tohle to dělá jako racial issue, jo? Že prostě lidi, my prostě mluvíme v těch videích o individuálech a o jejich kamarádech, jo. To neznamená, že je to race issue, že je to national issue nebo něco. A potom prostě lidi dojdou a řeknou mi, a proč se o ně nevysereš, když máš takové zkušenosti, jakože ty máš přestat věřit nějakou lásku nebo v něco, protože lidi jsou dementi, jakože víš co, nebo já prostě ani nevím, jak tohle to mám vysvětlit, protože člověk, co není dement, to asi pochopí, ale prostě lidi, myslím si, že říct něco jako proč se na ně nevysereš, je hrozně pasivně rasistické, jakože jak se máš vysrat na co? Na co? Jakože na co? Na celou jednu rasu? Protože máš špatnou zkušenost prostě s pár lidma? Jakože víš, co to je, když a mě prostě... A mně osobně se stalo, že mi lhali aj prostě čeští kluci. No, že samozřejmě. Většinou mi nalhali v oběku teda, ale lhali, že mají přítelkyni, lhali o svým životu a pak to zjistíš stejně ve finále. To se děje v dnešní době, prostě. Nehledě na to, kdo ten člověk je, jestli je vole z Ghany, jestli je z Kanady, jestli je z Ameriky, jestli je z Česka, jestli je z Rakouska, musíte ty věci zjišťovat. Jo, já vím, že někdy je to těžké, ale prostě dneska, obzvlášť v době prostě online datingu, protože nejvíc potkáváš lidi online, prostě víš co, jakože... I kdyby tady šlo o to se člověka zeptat na občanku, prostě. Jo, je to blbý, ale pokud ten člověk nelže, tak s tím problém mít nebude. Přesně. A prostě musíš jakože zjistit, víš co, já než jsem začala teď, jakože víš co, prostě teď jsem v nějakém vztahu, ale tomu vztahu taky předcházelo to, že já jsem zjišťovala věci. Na základě mých minulých zkušeností jsem se ptala na všecko. Kdy jsi přijela, vole, do Itálie, kolik máš sourozenců, vole, toto všecko. A on nemá problém, ukáže občanku, vole, spojí mě s jeho mamkou, všecko, jo. Prostě jsem chtěla říct, že dneska, obzvlášť jakoby v době toho online datingu, je prostě fakt důležitý si o těch lidí ty věci zjišťovat. Protože ve finále je úplně jedno, s kam jste, my máme zkušenost nějakou určitou skupinou lidí, kdybychom měli zkušenost, já nevím, že s týpkama z Afghánistánu, tak jo, máme zkušenost s týpkama z Afghánistánu, hold, máme zkušenost s těma lidma. A prostě jsem jenom chtěla říct, že prostě se fakt musí dávat pozor, jako fakt zjišťovat věci, protože ono, a moc lidí se dneska už face to face nepotkává, moc lidí se jako nepotká, takže je to soused a prostě se mnou se do sebe. Většina lidí se teďka potkává online a hold o těch lidech, nehledě na to, odkud jsou, jestli jsou vole z Ruska nebo z Ghany nebo z Kama, vy nevíte o jejich minulosti. Takže prostě vyptávat se, zjišťovat, seznámit se s lidma okolo něho jo, a fakt zjistit. Takže hold, to je naše zkušenost. Tak jsme se seznámili. A chtěli jsme vám to dneska předat, jako takový příběh, z kterého si možná můžete vzít nějaké ponaučení. Já jsem úplně zvědavá na ty komentáře. Já taky. Protože ponaučení, buďte opatrní, nebuďte rasističtí a... Dávat si pozor, ověřovat si všechno. Dát si... Tohle by pro dnešní video bylo všechno. Doufám, že jste si ho užili. Uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.